Vážení posluchači, vítám vás u další epizody hokejového podcastu Puk Pak Pivo. Tomáši, ahoj a po třetí ve virtuálním studiu honzo, v sídlu Fortuny. Honzo, zdravím tě v tomhle tom virtuálu. Je to atypický, opět mi tu chybí náš výčep, nebudu lhát, ale posouváme se dál. Posouváme se je, je tady dál. spousta ovoce, máme tady dostatek vody. Je to tak voda a ovoce, takže jsme takový fresh nakopnutý. ještě nám běží stále normálně jazyk, artikulujeme zřetelně. Každopádně je důležitý poděkovat fortuně, že nás podporuje v tomto projektu. A určitě Radegas Indexu, protože ten pochopil, kdo je tím nejtvrdším hráčem na hřišti v podcastovém světě a vybral si nás, takže za to jim děkujeme. A blíží se, možná už tuhle chvíli, pardon, běží playoff, takže věřím, že spoustu těch Radegas bojovníků je teď na scéně a ovlivňují svým týmům tu hru. Jednoznačně. Já ještě tě doplním, že s promokodem PUKPAK pivo můžete získat vkladový bonus až 1000 korun. Bude vám připsán, jakmile prosázíte svůj základní vklad. Pojďte do toho, těch střelců, těch jako sáskových příležitostí je spoustu, tak proč to neskusit? Je to tak. Každopádně pro všechny, co milujete náš projekt www.pukpakpivo.cz, tam najdete všechny informace, můžete tam surfovat celý večer a nakupovat merch. Jak chcete. A vy už víte, kdo je naším dnešním hostem. Protože to... to... máte v nadpisu nad tím, <laughs> když si to pouštíte. <laughs> je to tak, ale už máme po duelu, takže pochopitelně útočník pardubického Dynama Tomáš Jika. Tomáši, ahoj. Ahoj. Tomáši, děkujeme, že jsi se vrátil, že jsi dorazil. Jsem <laughs> musel vyhodit, tak <laughs> se to dobili. Tomasa jsme vyhodili a máme tady tu tvoji soukromou epi. A uh, atypický rok, Jste ve finále, ale pro tebe to nebylo, nebyla jak bych se říkal, procházka růžovou zahradou. Hodně se psal, že jsi byl vážně nemocný. Tak byl to větší boj, než ty hokejové zápasy, jak si trpěl nebo netrpěl? No, byl to docela boj z začátku. No. Bylo to takový hodně nepříjemný. Vůbec jsem nevěděl, co to je. Nikdy jsem to neměl, takže to bylo takový, že člověk vůbec opravdu nevěděl, co to očekávat. A hlavně jsem si myslel, že to je klasická chřipka nebo něco. Jenom naši posluchači ne všichni asi vědějí, tak jestli bys to mohl uvíst. Tak měl jsem onemocnění jater, neměl jsem tu klasickou infekční mononukleózu, ale měl jsem nějaký podtyp té mononukleózy, která napadá játra vlastně zjistil jsem to po zápase s Olomoucí, když jsme vlastně hrali v Olomouci, přišel jsem domů, normálně jsem šel spát. A v noci vlastně jsem najednou začal mít zimnici, začal jsem mít teploty, říkal jsem si, no tak třeba něco na mě, uh, folmouci, že jo, zima, samozřejmě tam minus, minus 10 na zimáku, že jo, tak jsem třeba prostý, že jo. A říkal jsem si, dobrý, ráno vstanu, no nemohl jsem vůbec, uh, ráno jsem stal, teplota furt byla, říkám, to je divný, tak na vzal jsem si prášek, na chvíli to bylo dobrý. Večer to samý, zase čtyřicítky a říkal jsem si, ty, takhle dva, tři dny čtyřicítky jsem měl, říkal jsem si, to je asi jako něco, něco špatného, jako, že to není normální. Tak jsem volal na klub, doktorovi a všechno, že co si mám udělat a oni říkali, že jdu na krev, že mi seberou, že mi udělají odběry a tam se vlastně zjistilo, že mám zvýšené jaterní hodnoty. A že prostě musím mít jaterní dietu, musím mít klid. Samozřejmě snad si všichni mysleli, že mám tu infekční monoklózu, ale na to jsem musel čekat nějakých 7 až 10 dní na ty testy, že jo? jestli se to potvrdí, no a začala mi, když to řeknu, taková dovolená doma, když jsem tři týdny jenom ležel, měl totální jaterní dietu, takže úplně všechno na vodě. Bez piva. Bez piva, bez ničeho, nic masného, jenom všechno na vodě, no bylo to hodně krutý. Kolik jsi zhubnul za ty tři týdny? No, Upřímně jsem jako nezubnul hodně, zubnul jsem nějakých dvě tři kila jenom, ano. ale opravdu měl jsem hlad snad každou půl hodinu. Jako bylo to opravdu jako i na palici, protože jsem hlavně musel být i sám doma, protože jsem byl infekční, takže ani moje rodina se mnou nemohla být doma ze začátku, takže to bylo jako takový hodně nepříjemný. No. To je jako sám doma v ohladu. To je zní nějaký trest od táty, ano. když člověk zlobil. A že samozřejmě oba znáte, když máte hlad, že to není ono, takže... No nemám hlad, to, to nebo, uprůběčně. nebo žízeň, ano, to taky známe, takže... Ne, jako opravdu bylo to, bylo to i trošku na hlavu, no, ale se... A, po kolika nějakých teda týdnech si se mohl sejít s rodinou, začít nějak aspoň normálně jíst? <coughs> a když se dostal do nějakého, řekněme, sportovního lehkého zatížení? No, já jsem po vlastně nějakých třech týdnech jsem mohl být s rodinou, protože to mi ty hodnoty zklesaly, mm. takže už jsem nebyl nad těma hodnotama nějak, že bych byl infekční. Ale <laughs> tu dietu jsem musel mít celou dobu a držím ji jakoby i teď. No. Jako není to úplně striktní jaterní dieta, ale mám nějakou prostě zdravou výživu, nic masného, krabičkovou a měl bych to držet celou sezonu. Takže tataráček s pivem není to, co by ti teď asi udělal uh, na dělu. tataráček si jako můžu udělat, ale samozřejmě ne masnou topinku, mm, mm. ale okay. jako pivo jako jsem si dal už, jako protože samozřejmě uh, člověk už na to chuť má, ty výsledky mm, mm. jsem měl jako dobrý, takže ona říkala samozřejmě ne, že člověk si dá 20 piv na jednou, hned potom, a, ale samozřejmě člověk pivo si dal. Jak bylo těžké dostat se zpátky do shapeu a, a cítíš se teďka jako na 100%? Jo, tak uh, určitě to není nic jednoduchého, když člověk dva, dva, měsíce, dva měsíce nebo měsíc něco v opravdu jenom leží. A nebylo to nic jednoduchého, ale jsem byl strašně překvapený, jak to tělo se jako pamatovalo tu zátěž z léta, kdy opravdu jsme drželi u, Michala Břetenáře Kondičáka, co bych mu chtěl strašně poděkovat za to, jak uh, mě dostal zpátky rychle i klub, že mi umožnil být vlastně u něj a uh, bylo to jako těžký, ale zvládlo se to, no. Kolik seriálů na Netflixu si zvládnu během toho měsíce? No první dny to bylo hodně, ale pak už mě nebavilo vůbec nic. Ani televize, ani Nintendo, vůbec nic. Vů, opra, ani mobil, já už jsem pak jenom jako koukal jenom do stropu a říkal jsem si, že já se snad jako oběsím, nebo protože jako ani spát se mi nechtělo, jako bylo to fakt jako na palici už pak, no. Co jsi vymyslel v průběhu těch tří měsíců? Je něco, co si z toho vynes? Nějaký nápad, inovace? No, tak možná si příště koupím doma nějaký jako křeslo hopací, že mi to bude něco jako, aby mě to samo houpalo, nebo něco takového pohodlnější postel. Protože já už ani na tom gauči jsem pak nemohl ležet, hmm. jak jsem měl ty záda, a to bylo nejhorší, když jsem pak vstal, třeba na záchod nebo něco. Tak jsem si připomněl, že mě je 90. Prostě záda úplně, ty normálně hruza. Rozbitej. Rozbitej. Ani Totál. si jsi nemohl zacvičit na záda, víš? Nemohl. No, uh, hodně nepříjemná část kariéry, ale určitě jsou i světlé momenty v tom tvém hokejovém životě. Uh, koukal jsem, že jsi odchovancem mladý Boleslavy. Přesně jsi se z hokej dostal? Máte to v rodině, nebo to bylo, že jste šli okolo? Tak to ne, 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 způsobili. máme to v rodině, teďka hrál hokej a už od a mě k tomu, mě k tomu a samozřejmě bavil mě i fotbal a prostě jak ty sporty, florbal a různý, atletika, ale ten hokej jsem chtěl hrát a zbavilo mě to odmala. Uh, přes bolku se dostal do juniorky kanadský. Gatinau, jestli se nemýlím. Ano. Tak uh, to je docela rozdíl, Boleslava a Kanada. Jak vůbec to město, to Gatina, ve srovnání s Boleslaví, teď se bavím o tom životním, o tom životním rozdílu, jak bys to tam porovnal? No tak bylo to úplně něco jiného, vlastně já jsem tam šel v 18 letech úplně první do světa, hmm. takhle jsem šel a říkal jsem si, že se na to těším a bylo to skvělé. to město je malinký a hlavně hned přes most byla Otava, takže to bylo přesně na pomezí Ontario, Quebec, provincie, takže jsme byli ve směs furt v Otavě. A měl jsem výhodu to, že jsem jak první, tak druhý rok měl Slováka tam. První rok jsem měl Adama Janošíka, to byl jeho poslední rok, takže a bydleli jsme spolu jednou do mě, takže si to dovedete představit, jeho poslední rok. Jedeme, jedeme, tak přesně tak, jako užívačky, <laughs> je můj první rok, jako takhle to tady funguje, <laughs> tak to je jedeme. paráda. Ty je. Takže to bylo jako skvělý a druhý rok jsem měl Martina Revaje. Tak jedeme, jedeme, tak jedeme, tak jedeme, je tak jedeme takže... <laughs> Takže to bylo taky dobrý. Tak ty jsi to měl docela jako divoký, ty Kanadu. No já jsem to měl divoký, se no. Nevím, že kanadu. máš problémy s játrama potom. to je zajímavý, ty jsi měl, ty jsi měl on tam přišel z, ze Sparty. Mm, z Myslím, myslím si, že ano. Uh, uh. Tady dominoval v té soutěži, absolutně. 3 na 5 oslabení, Révy dal klidně dva góly. Vlastně nikdo nevěřil, že tohle je možný. Uh. Jak to bylo v té kanadské univerzitě? Úplně stejný. stejný. <laughs> Já jsem za. To je snad jediný hráč, který, u kterého jsem nezažil to, že přišel, vzal si hokejku a ta byla skoro o metr větší než on. neřezalý. ji, jenom ji volepil a hrál s ní. Říkám, Rev, jak si můžeš hrát? Mně to jedno. A pak s tím dal dva góly. Dva plus 1, dva plus no a zůstalo mu to, že vlastně, kolik jsem na Spartě s tím hrál. A... Jako za mě to bylo neskutečný. Jo, jako ten měl velký věci tam jako šikovnej, opravdu, jako, opravdu. E v kolik, kolik vám tam bylo v té době, když ty jsi tam byl? Já jsem tam šel vlastně Mohu 18. No, ten první rok ještě ne. Já už jsem měl teda tu, mm -hmm fake ID, takže jsem měl falešnou, asi. aby mě kluci dostali, ale ten druhý rok už samozřejmě jsem mohl chodit. Jak na... jsi jmenoval na fake ID? <laughs> uh, to si nepamatuju, ale určitě to byl nějaký uh, ale Amery možná, nebo něco. <laughs> ale Amery. No a druhý rok s to už do baru mohl, tak to asi bylo takový jako dospělácký pohodový život. Ne? No takhle, já už jsem vlastně mohl ten první rok do Kebec, v Kebeku, že to je od Aha. 18, ale v okay. Ontáriu bylo od 19 a tam my jsme jezdili, protože mluví anglicky všichni. Uh -huh. V Kebeku se mluví francouzsky, takže to pro mě bylo těžké, protože francouzsky se se mnou, nebo anglicky se ve francouzském baru někdo se mnou moc nechtěl bavit. Ale jako bylo to super, no. Jako, Skvělý dva roky užil jsem si to. Jestli se nemýlím, tak to getinou get know, get you know, jak jsem get se... get On nevyrůstal tam crosby? Mm, myslím si, že ne. Ne. Já mám pocit, Vím, že, že jeden, tam hrál cross... Žiru dlouho. Žiru! Jeden z geniálních hráčů ano. tam hrál omlouvám se. Je tam nějaká, jak bych to řekl? Nechci říct pamětní deska nebo nějaká jakoby furt nádech toho hráče, že se to třeba omílá. Že, že se tam. Jo, nějakoby... jo, jo, a vlastně. Ten jeden rok, kdy jsme tam byli, tak oni tam měli nějakou oslavu toho úspěchu, co udělali. Kdy oni vlastně vyhráli ten, tu kebeckou ligu. A pak vyhráli ten Memorial Cup. A vlastně on tam byl ještě Byron, který hrál FNL. Taky takový mladý, šikovný, takže... Velký jméno. Vlastně Claude Julien, trenér, co byl v Bosnu, tak taky tam... Takže tam má jako... Kolik tam chodilo lidí? No byla to arena pro, myslím si, nějakých pět tisíc ani ne, ale jako chodilo, chodilo jako, záleželo vždycky na soupeře, když jako, kdo přijel, ale jako chodilo. To byla ta kebecká, že jo? To se říká, že jakoby nejšikovnější soutěž těch tří. Ano, uh... nejslabší i taky se říká. Nejslabší. Uh, přivostřilo se tam občas? Mají to ty kanadění v té juniorce, jako že se to zatopí? Zažil jsem tam věci, které jsem do jako nezažil. Třeba se stalo, že byl foul na mě, že mi borec natrh vazy v koleni a rozočí to nepísk. A myslím si, že je na tom i video na YouTube, kdy trenér o třetině mezi, vlastně, nebo před začátkem třetiny, řve na rozhodčí, má tu jednu nohu na střídačce a ty tam láme hokejky, bere hráčům. A najednou teď stane a veme odpadkový koš a hodí ho na let. A my jsme měli jednoho hráče, řek, sumakej se jmenoval, a on byl strašně malinký. On tak, tak byl záry a nevěděl, co se děje tak ten koš letěl, ty, ty odpadky, tak mu hořčice přistál, jako na tom drezu, celý vodořice. No, trenér dostal jako samozřejmě flaster nějaký, ale jako děli se tam jako slušné věci, no. A ten hráč pak nedohrál, protože my jsme měli v týmu rváče a ten za ním jezdil, se hrálo v útočným a vonil do obranného pásma a ten furt s ním jezdil a pejsek, a nechtěl, no. A jakože nedohrál dobrovolně nebo No, nechtěl, jako, že vždycky šel na lé, tak my jsme tam poslali toho našeho a Sumaky Nedohral, se... no. Sumaky mi to zvědět, <třicí> Nechceš, <zvědět>, nechceš párek? <třicí> ne, jak jak velký to byl sportovně pro tebe skok tady z Česka, z Mladý Boleslavy? Co se týče toho přístupu, nasazení, utkání a jaký mentality? Tak obrovské, že jo. Samozřejmě člověk měl sen, tam šel, že mu to pomůže k NHL, a samozřejmě mě strašně pomohlo to, že i Radim Vrbata, legenda, jo, a samozřejmě taky odchovanec byl Mladý Boleslavi a samozřejmě se známe velice dobře, tak mi poradil, protože tam hrál dlouho, že určitě nemám na nic čekat a i to zkusit, že takováhle šance se určitě neodmítá bylo to úplně něco jiného, člověk se naučil prostě tu mentalitu jejich, ten styl a všechno, no. Ty jsi, se nemýlím, tak z té juniorky jsi se pak vydal do Švédska? Ano. A to bylo, teď mi to, já se Ferista. Ferista, jsem chtěl říct, hodně je. dát na v jeden Ale, den, viď? Prosím, hoď, hodně, hodně dát, dát hodně jmen, hodně klubů. A, a projížděl jsem Elite Prospekt, nebudu hádat a jsem si, že jste tam hráli s Milanem Gulašem. Ano. Tak jak tam probíhala nějaká vaše česká spolupráce? Bydlel jsi s ním, nebo byl to takový ten tvůj, řekněme, tačka v cizině, který si tě vzal pod ty křídla? Nebo no, tak vůbec? vlastně, já když jsem tam přijel, tak on tam ještě nebyl. Ale kdo tam byl, tak byl Radek Hammer, trenér který tam byl v té době, ten obránců, a který mi strašně pomohl. A vlastně pak, když přišel Gully, tak to bylo skvělé, že jsem si mohl poke, pokecat s někým žil v kabině, samozřejmě, protože Švédi taky jsou takový, když to řeknu trošku svý, a samozřejmě anglicky, bylo těžké se naučit švédštinu. A, ale jako měli jsme dobrou partu, samozřejmě zase, když to řeknu, jak se nám jako nedařilo, samozřejmě, a byli jsme nějak na tom špatně. Uh, měl jsem dobrý začátek, pak jsem, samozřejmě jak se prohrávalo, tak uh, jsem nehrál už tolik, tolik, ale přišli noví hráči, že vedení se změnilo a pak přišel guly, ale bylo to dobrý, že tam byl někdo. Uh, Švédsko je velmi atypická země, oproti Gatinau, rozdíl zase? To je Já jsem Švédsko obatým... strašně miloval, protože ta krajina byla opravdu nádherná a i hm. to město, vlastně Karstadt to bylo město, kde my jsme hráli, tak bylo obklopeno jezerama. Hmm. Takže prostě ve městě, ve městě, byly jezera, že kolem, když jsme vyjeli, bylo to kousek od Stockholmu dvě hodiny nějaký autem. Takže jako zase za mě jako nádherný, nádherný stát člověcko. Já takhle naschvál jako našlapu <hý> okolo těch malinkých měst, protože pak přišla úplná otočka a vzal koupil si letenky a vyrazil si do Vegas. Ale ještě vlastně nevím, já jsem se vrátil do Čech. To jo, ale takový, myslím, cestovat. No to vásky, jo, to jo. To... jako v tvém životě jsi se znova přestěhoval no, to jo. a dal jsi tam Vegas. No. Tak, a... Ale to je, to je, samozřejmě to je mladého hokejisty zahrát si NHL, a zahrát si ve Vegas. Já, my už jsme tady mm. o tom párkrát hovořili. Um, bylo takový jako období před covidem, kde já jsem byl na více zápase Golden Knights za rok než na extralize. Mm. A já to jako naprosto miluju to je opravdu jako neskutečná hokejová show. A konečně tady máme zase po dlouhý době někoho, kdo, kdo si tam zahrál. Ty jsi historicky druhý Čech, ano. Uh, Golden za Tomášem, Tomášem Noskem. Tak jak to vnímá hráč, když jde na let? Jako ta, ta, nástupovka, jak to tam všechno bouří, jak mi přijde, že mají v produkci naplánovaný i offsidy, protože po píšťalce začíná okamžitě show a, a diskotéka. Jo, jak to bylo to něco neskutečného, opravdu člověk. Ruky lab bylo uh, v týmové mobile areně? Byla, byla. Jo, nebo, no, nebo, venku? Ne, doma. ne, byl no, jako bylo to, bylo to opravdu jako one man show, když to řeknu, prostě opravdu měli to připravený neskutečně, co se týče a lidi se tam chodili bavit a i co takhle kluci říkali, že co z jiných týmů, těm že hráčům, že opravdu jedna z nejlepších atmosfér v celé NHL a že si to přijeli vždycky užít tam. To je speciální totiž v tom, že tam uh, není 90% arény naplněno fanouškama Golden Knights, mm. ale že všichni uh, fanoušci soupeře. Jsou gambleri. No ne, tak uh, <laughs> na Rangers asi jen tak nedostaneš. Mm. A když se chceš podívat na Rangers někde venku, tak co jiného než Vegas, mm. že jo? Spojíš to s dovolenou, takže vždycky ten Vinny poměr pack. těch. No, Prodloužený víkend, <laughs> Ve <Vinny> pegu, no. <laughs> Takže tam je opravdu jako speciální atmosféra, já jsem z toho unešený a my tam letíme teďka na turnaj. Na, na hobby, takže zase uh, budeme jenom doufat, že postoupí do playoff, jakože to, jako, že to vypadá, že velmi mm -mm. pravděpodobně postoupí, ale že i uh, sled těch zápasů uh, nám bude nakloněný a, a zajdeme se tam podívat, protože playoff je se ještě mm. trošičku o stupínek víš. Ty jsi byl součástí té organizace v tom prvním roce? Jo. A to jsi tam ťuknul? Jo. Deset zápasů Ano. Celce. A na playoff už... Na playoff, vlastně tam to bylo tak, že uh, my jsme hráli v Chicagu playoff. Hmm. Vypadli jsme v prvním kole a já jsem letěl na mistrovství. To bylo v Dánsku, v Kodani. My jsme vypadli a už jsem samozřejmě druhý den že měl letět domů a volá mi z Vegas, že mám přiletět. Hmm. Vůbec jsem neviděl, co se děje, že samozřejmě oni v tu dobu hráli v finále konference s Winnipegem. Takže jsem letěl do Winnipegu. A tam mi vlastně řekli tím, že jsem byl jakoby jeden z málek, který měl žeho, herní zkušenost a tak, že jsem byl prostě v herním procesu. Tak kdyby náhodou si někdo zranil, tak prostě chtějí, abych tady že byl. Takže jsem začal do Winnipegu, oni vyhráli pátý zápas tam, takže v finále konference, takže se oslavovalo. Trošku šlo, šlo se do baru, že jo, volničko a na tu sérii vlastně jsem byl dva zápasy. První, kdy oni hráli v finále s Washingtonem. A pak to ano, pak jsem letěl domů, protože samozřejmě mi řekli, že tady můžu zůstat, ale jako, že už jako, mají všechny zdraví a ještě tam byli nějaký kluci, že z farmy americký, že takže načuk se mi k tomu finále, takhle. Jaký tam vůbec byl život, <coughs> žít v takhle okolo Vegas? Jak se tam tráví volný čas? Protože my jsme tam byli loni, Dovedu si představit, že jako na dovolenou fajn. dobré. Ale... Dobrej, no. <laughs> co se tam jako pak jako tak dá dělat, nebo co jsi tam dělal? No, jako musím říct, že se tam dalo dělat hodně věcí. jako... jako... <laughs> Díky za <odpověď>. <laughs> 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 jako, když to řeknu, když pak po tom mistrovství jsem tam vrátil, jenom jsme trénovali a měli jsme vlastně čas. Hmm že Prusko má to město a tak, tak uh, hlavně tam je docela hodně velká česká komunita. Znal jsem tam plno lidí, že od uh, během sezóny a mám tam jednoho kamaráda, nebo samozřejmě jsem poznal, potkal uh, Igiho, jestli neznáte. No, no Igi. <laughs> I, Igiho, zdravíme. <laughs> ano, taky zdravím Igiho. A ten se tam po, o mě postaral a ukázal mi samozřejmě skvělý místa. Bylo to pěkný. Ale i když si myslím, že by byl skvělý host do našeho podcastu. To si souhlasím. Protože no. to je, to je takový týpek. Uh, on, on se vlastně stará o, řekněme, high VIP rollers, hráče, který, který, který přijedou do Vegas, tak, tak je má pod kontrolou, aby se tam nestratili ano, a aby ano. měli všechno, co potřebujou. <laughs> a, a určitě to znáš taky ty historky, které on vypráví. To je, to je prostě na jo, celou jako to, je to je skvělý. Bylo to opravdu jako zajímavé. Já jsem třeba jeden večer jsme šli do. Ho, že, do kasína a procházeli jsme a on říká, ale teď ti ukážu, jestli jsi viděl kde hotel v hotelu. říkám, jako nevím, tak že, MGM všichni znáte, že, tak jsme jeli, teď jsme projeli bránou a teď jsme vyjeli a teď tam že, schovaný hotel. Že, říkám, co to je ono, tady prostě jezdí že, ty celebrity a tak, že, který to, tak jsme procházeli a Teď tam někoho zdravil a říkám, kdo to byl a ono, to byl nějaký poradce, co dělal pro Obamu 10 let, jako. a říkám, takže prostě Iggy zná. <laughs> Nazdar, nazdár, Iggy, jako skvělý a právě o to, to, bylo prostě i to, že člověk dokázal poznat mm. takhle, jako nebo vidět ty místa, které jako normálně člověk nevidí a o to to si myslím, že jako úžasné. Druhý ročník, to už bylo 17 zápasů. Ano. Furt si asi věřil, že tam zůstaneš nastálo v tom týmu, ne? Jako byly tam nějaký debaty s tím s vedením, s trenérem a třeba proč furt nahoru dolů, nebo? Tak uh, jako já jsem to čekal, že to bude nahoru dolů, samozřejmě člověk si prostě musí to místo uh, vyhrát a musí prostě mít stabilní výkony a uh, ten tlak, ten předlak tam byl obrovský, protože samozřejmě to byl druhý rok čerstvě sestavený tým a vlastně ten další rok byl draft, takže tam, že byli noví kluci, jo a... Bylo to hrozně těžké, ta konkurence byla obrovská a já jsem jako rád, že jsem tu šanci dostal, že jsem si to zkusil a splnil jsem si sen a, a prostě, jako samozřejmě, člověk doufal, že to bude, že tam zůstane, ale když člověk pak neměl výkony, tak jako věděl, že, že půjde dolů nějaký čas si tam strávil, tak uh, jestli můžeš nám říct něco o tvých bývalých spoluhráčích, jako třeba Mark Andre obrovská ikona, toho, toho, v tom městě miluje doteďka, podle mm. mě snad úplně každý a neodpustí nikdy uh, tomu, uh, tomu, tomu manažerovi, že ho, že ho vůbec si dovolil mm. tradovat. Ale o něm se říká, že to je obrov, obrovský charakter a, a, skvělá osobnost. Přesně tak, skvělý kluk a opravdu, když jsem tam přišel, si pamatuju, tak si si mě zeptal, kdybych něco potřeboval, jako, že mi pomůže, takže opravdu, ta parta tam byla opravdu skvělá. Měl jsem tam i výhodu, že když jsem že byl povolený, měl tu šanci, tak tam byl Tomáš Nosek, takže taky, že prostě mi pomohl a říkám, bylo to, bylo to skvělé a vidět takovýhle hráče, jako že Flary, byl tam Neil, v té době Smith, Mar Marshall, takže opravdu. Ne, hrušička, ne, trošičku. No, takový, já tomu říkám Frantik, ale jako skvělý kluk, jako je prostě s randovní si tam z dělal srandu a, a dobrý, dobrý, dobrý kluk. Já musím říct, že jsem viděl dva tréninky Fleryho, jak byl jenom v Bruslích, hráčky, rukavice, hokejka. A myslím, že tu střelu a, a techniku hele, by mu mohl jako kdokoliv tady ve extralize možná i závidět. No, možná i já trošku, takže. <laughs> to bylo opravdu neskutečný. <laughs> jo. Neskutečný. No. Já jsem chtěl říct Musa od vás, no, jestli by mu to nezáviděl. <laughs> Já si myslím, že <laughs> Zažij jízdu hokejovým světem. Fortuna, Sponzor pořadu. Každopádně, když jsme u toho týmu, milionový město, milionové platy, asi my i milionový nákupy, řekněme. Co jsi tam zažil, z čeho ti třeba jako padla brada? Že jste někam šli s týmem a já nevím, jestli si někdo něco koupil, jestli něco se stalo. Něco, když jsi řekl, no, tak tohle. No, já si myslím, že z čeho mi spadla nejvíc Huba, když to řeknu, tak v kasinu, Že normálně v kasínu byli jenom důchodci. Ano. To jsem normálně nezažil, že jsem viděl normálně borce, který hrál. Byl, nevím jestli to byl vozík, nebo prostě jako že byl jako invalidní, nebo měl to. Měl prostě tady kanilu. Udělanou. Ano. A měl normálně takhle jako plenu nebo něco, já nevím, co to bylo. A jel. A normálně ten se Tři hodiny nehnul a jenom mačkal. No nemohl se hnout. Asi se nemohl hnout, ale že prostě takovýhle věci jako člověk nezažije, že prostě viděl, že říkám, to není normální ne, přece jako, ale opravdu jako. Tam pálil cíčku ještě Prostě starší lidi a normálně jako si to užívali, užívali si to no. A viděl jsem, tam jako vyhrát nějaký velký money Viděl jsem, viděl jsem no, že to tam začalo pípat ten automat a samozřejmě teď se všichni zběhli, že jo, co se děje, tak hned sekuritáci a pak samozřejmě jak odcházel, že jo, s tím doprovodem, teď měl, že jo, tu hromadu toho keše a říkám, ty jo, hezký, no. Těžký, těžký. Těžký, no. Závidím, nebudu lhát. A Vegas, zajímavý město, zajímavý počasí. A ty pak jako znova jsi si si řekl, hele. Mě ještě, pardon, než u toho utečem, zajímalo to facilities na té tréninkové hale. My, my si tam teďka čukneme zase ten turnaj, ale nikdy jsme se nedostali vlastně do té kabiny. A jak to tam vypadá? Trošičku nám to popí, že to jako... Uh, no, v podstatě nejnovější činky. facility, no, facility úžasný, úžasný, jako... Vlastně nově postavený, já jsem vlastně bydlel v Red Rocku přímo naproti v hotelu, když jsem byl povolaný, takže jsem to měl kousek. A... Úžasný člověk přišel, obrovská kuchyň, s obývákem. šatna, prostě spíš co se týče jako toho ty posilovny a tak, jak to vypadalo, to jsem vlastně neviděl, to jsem nezažil do té doby, než to jsem to viděl vlastně v Americe. Ano, to bylo, když to řeknu, jak velký, jak skoro fotbalový stadion, že? jako fotbalový hřiště. Prostě tam měli svoje vlastní, že, běhací dráhu, že? prostě každý tam mohl mít svoje činky a to je jako neskutečný. Lehátka, rehabilitace, prostě. Jo. 100% přístup. 100% přístup, no. Uh, ve Vegas, spotkal jsi se s nějakou extrémní celebritou, že bys tam někde pofel nějaký drinčíček, že jsi někde... No tak drinčíček jsem určitě s nima neměl, ale, ale, ale jo, viděl jsem, uh, byli jsme na by tiest, na jsme byli... Půl party nebo normálně? Uh, normálně, byli jsme v Hakasanu, uh -huh. v baru, uh, měli jsme štěstí, že jsme mohli být přímo jako u něj uh, od klubu a nějak jako člověk potkal tam, že jo, viděli jsme, výběra jsme tam viděli uh, Celine Dion jsem viděl, takže jako, já už ani, ještě někoho jsem myslím, že jsem potkal, ale nějak jako, že bych Green si to... No, a z, UFC, no, z toho, to, to jsem, to jsem se i dokonce bavil, Don White, jo, jo. Dana White, protože ten v Red Rocku tam má nějaký, s myslím, apartma nebo něco nahoře a velký fanoušek Vegas a jeden ten nějak jsem byl na recepci a on tam zrovna šel, tak mě že recepční představovala, že to bylo jako, jako mm. hustý vidět takového typka. No, jenom herný. A pokecat. Navážu na svoji předchozí teda <těk> už můžeš v <vsuvku>, nebo řekněme <těk> v ložku. Vegas, teplo a teda a pak najednou na traktoru v Čeliabinsku. <těk> no, z krásného počasí do minus 30. <těk> tak, koho to napadlo? <těk> Kdo s tím přišel a kdo to odsouhlasil? No, asi já. <laughs> no, to bylo velký skok, no. To bylo jako zase se vrátit o takových 20 let zpátky, no. si myslím, tam nebyl no. Dana White. Tam nebyl Dana White. Tam byl <laughs> <bylo> jenom, <laughs> jenom White. Ano. No, bylo to hustý, no. Když člověk tam přiletěl a viděl... Samozřejmě ne to centrum, to centrum bylo krásný, že jo, ale to okolí, jak, jak to tam prostě furt vypadá, no. Spíš mi řekni, z jakých nabídek si vybíral v té době? Tak samozřejmě ještě tam bylo, že zůstanu, zůstanu v Americe, ale já jsem spíš už to bral, že jsem byl ve věku, kdy jsem bylo čas si začít jako vydělávat, zabezpečovat se. A Čelabinsk byla vlastně asi jako nejvíc luk lukrativní nabídka, no. Hlavně tam to vypadalo už od začátku, že jsme šli s Lukášem spolu uh -huh. tam, který vlastně taky řešil z Ameriky, že by šel i nám a m, nakonec to dopadlo, no, že jsme byli spolu. Jak vy se znáte s Lukášem? My se známe od mládežnických reprezentací a známe, se, a známe se dlouho. Že už to bylo na takový úrovni, že jste fakt jako si řekl, že byste si to spolu někde pinkli? Jo, jako říkali jsme si, my jsme se bavili, jsme si psali, že jako hele takováhle možnost je já on říkal, že jo, že určitě prostě je čas, říkám, zabezpečovat se a samozřejmě chtěl jsem zkusit i jako něco jiného, jinou ligu, prostě všechno a byl jsem rád, že jsem tam mohl být s ním. Je to, je to určitě zajímavé místo to vidět, ale určitě zajímavější je tam žít, mm. s, jako poznat tu kulturu, ty lidi a tedy. Mně přišlo z těch statistik, že vy jste tam byli těma hvězdama. Jak se v takovém městě k hvězdám chovají starají? Naslapují na špičkách kolem vás, předběží. Měl jak je svého řidiče? Tak my jsme tam měli řidiče, protože samozřejmě neměli jsme, že jo, ruský řidičák a ruská doprava, všichni víme, jaká je. Jezdíme Hodně divoká, jako, takže člověk se tam bál opravdu jezdit a uh, my jsme měli každý svého řidiče, ale v druhý rok uh, jsme jezdili spolu, že jsme měli jednoho a starali se, musím říct, uh, velmi profesionálně, ale bylo to. Organizace je velmi profesionální, jako v jiných klubech, kde jsem byl a Byli jsme tam naprosto spokojení. Ono uh, říkají to všichni, že když se tam, když tam člověku daří, tak je to všechno v pohodě, hmm. když ne, tak je hůř. Uh, jak to vůbec probíhalo, jako řekněme, ta fanouškovská základna, je to zase nějaký město, kde je jedna továrna a všichni večer vyrazejí na ten hokej, nebo čím tam to město dejchá? Tak vlastně tam je ta továrna obrovská, ale je to hokejový město, už má to velkou historii a lidi tam žijou ve směs jenom jako hokejem. Hmm. Myslím, že tam pak je nějaký fotbal, ještě něco tam je, ale jako hokej tam je číslo jedna. Bylo to vidět, že lidi prostě chodili. Nejhorší bylo, že vlastně já jsem tam šel v době covidu. Jsi? Takže vlastně první rok to bylo dobrý a vlastně druhý už byl kovo, takže to jsme měli bez, skoro bez diváků omezený a třetí rok se to vrátilo až někdy v půlce sezóny, když začali chodit diváci. Takže no, tolik fanoušků vlastně ani nezažil. No jako zažil jsem to pak, když bylo playoff, že bylo opravdu jako vyprodáno. No, ten první rok jsem zažil, ale nějak jako, že by to bylo, že bych to zažil, to jako ne. No. Z tebe se tam stal i tanečník? Jo. <laughs> <laughs> Vždycky byli před utkáním stolička jo, jo. na traktoru, jak Tomáš říká, tancuje. Tak to je takový tvůj rituál, jako před utkáním se trošičku rozptýlit, nepotřebuješ jako fokus sám na sebe. Jo, tak snažil jsem se vždycky uvolnit, já jsem takový showman, že rád jako se předvádím a vlastně jeden, jeden den mě to napadlo, že to zkusím a pak se z toho stalo rituál a, a pak bylo docela těžké vymyslet každý zápas něco jiného, no, takže musel jsem se vždycky ptát třeba mý manželky, protože ta tancovala, co mám něco udělat. <laughs> tak mi vždycky něco poradil, nebo když jsem viděl něco na Instagramu, třeba nějaký jako tam někdo tancuje, tak jsem říkal, bych mohl zkusit. To je dobrý. Já jsem to tady nezaregistroval, kde jsi tancoval, jako na tom traktoru nebo na ledě? Ne, že? ne, ne, vždycky, když jsem šel když jsem šel z šatny, my jsme měli vlastně dlouhou chodbu, Aha. jako poměrně dlouho, takže když jsem šel z šatny, tak jsem vždycky čekal na kustodá, že jsme si vždycky předtím, když jsme si pásili, jak jsem k němu jako tancoval a to a Mm -hmm. Stala to... se z toho velká tradice, před každým utkáním. Jo před každým, no přesně do, do tak. Do storyčkové, jak tam vaříš. No. Teď v partybysích, žádnej nic není, jo? Ne, tak Zákaz. jako... Zákaz. za, za Zatancuju si sám, že jo, jako třeba, že si jdu, když má jako dobrý, dobrý vibe nebo něco, ale... Rozumím. Ale spíš jako ne, no tam je to krátký ta chorba, tam bych musel začít už v šatně. <laughs> Vytančit. Bych musel obejít takhle šatnout. My jsme to rozebírali už v tom duelu. 100 let klubu, obrovské ambice. V podstatě už před sezónou se řeklo, titul nebo nic. Pořád to platí. Pořád i po té sezóně, která skončila vítězstvím v základní, hradce, v základní části, tak je to opravdu ta jedna jediná mise. Tak myslím si, že každý tým má tu nejvyšší misi a říkám, my prostě jsme si dali nějaký cíl a který chtějí splnit úplně všichni a prostě teď uvidíme, jestli se nám to podaří nebo ne. Co bude tvoje role? Nahrávač nebo střelec? Budu se snažit přispět týmu, aby jsme vyhrávali tím, co umím a um, prostě být nejlepší pro tým v těch věcech, kterými jdou a i v těch, kterými nejdou tolik a prostě udělat všechno pro ten tým. Nádherně naučená odpověď. Chvalíme <laughs> PR <laughs> <Výborně>. <laughs> A Je to tam. Pardubice předpokládám, asi nebyla jediná varianta na, na návrat. Zvažoval si třeba nějaký jiný klub extralize nebo třeba i zahraničí určitě. Třeba nějaký švýcarskou mi takhle napadá. Jo, tak samozřejmě bylo jako víc klubů z extra -ligy, jako z jiných lig ale nějak jako pak, když jsme se bavili, že prostě jsme se vraceli s tím, že by bylo třeba hezký, kdyby jsme byli zase všichni pohromadě že jo, se, a velikem, protože opravdu ten poslední rok v tom Rusku byl skvělý. Co se týče, že opravdu jsme se jako i semkli a řekli jsme si, že samozřejmě všichni víme, jak to dopadla ta situace, že to byl takový jako špatný konec a řekli jsme si, že by bylo třeba hezky, kdyby to ještě vyšlo. Samozřejmě kluci taky měli nabídky z jiných klubů, ale řekli jsme si, že by to bylo hezky a pak, když přišla ta vize, těch pár dobys, tak se nám to jako líbilo a, a řekli jsme si, že, že do toho půjdeme. No. Může mít roli to, že jste nakoupený před sezónou a nejste prověřený těma bitvama v playoff? Uh, jako taky určitě, ale myslím si, že my jsme všichni co tam přišli, jsou zkušený, že už si prošli těma prostě důležitýma zápasama v playoff a teď se ukáže ty zkušenosti a kdo co prodá. Krom hokeje, co jsou tvoje hobby, koníčky, se, čemu se věnuješ, jsi nějaký třeba vášní, já nevím, sběratel něčeho za Ne, tak o, samozřejmě věnu se rodině, teď se mi narodila dcerka, takže. V jednom kole? V jednom kole, v jednom kole, dvou, let, dvou a půl letýho kluka máme, takže je to, je to honička, být jednička, takže. <laughs> ne, jako rodina, samozřejmě, pak nějaký, že jo, samozřejmě, teď jsem se trošku dout že mě jako... Jsi autáček. No, tak líbí se mi jako rychlí auta, tak jako samozřejmě jsem si pořídil, takže trošku... Co jsi nakoupil? Uh, mám... Uh, <laughs> <r> <laughs> <laughs> uh, mám Ačko 45S AMG. Mercedes. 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 Jo, já nerozumím autům skoro. No, no, takže taková... Má to blinkry, jo? Má to blinkry. Jo? a podsvícení letkový vevnitř? Ne, ne, ne. Nejsi, nemáš to? Toho... Taková... <laughs> taková minikára je to, no, rychlá. Tak, taková... Rychlý Ačko. Rychlý Ačko, je... ano. Takže myš, tak dáš čistý. Prahu z Pardubic? No, to nemůžu říkat. <laughs> třeba poslouchá někdo, ale už, už jsem to... Už, už byly bliky? Hmm. Taková, víš, taková oktávka, lehce to bliká, <laughs> pak to dělá jako ne. stop, stop, ne, ne, ne. stop. Musím, musím začukat, že ještě, ještě nebylo, ale já nejezdím jako rychle, ale uh, jednou bylo, že jsem musel jít. Ty auto jezdí rychle. Ano, ano, to, to, to auto, ne řidič. Ne, uh, už se stalo, že jednou jsem potřeboval, uh, potřeboval z Prahy do Pardubice a bylo to rychlejší než normálně. <laughs> Jako ono, když je prázdná silnice, je to krásný. Bylo to večer, kdy byla opravdu prázdná, takže to byla výhoda. Já čekám, kdy tobě přijde něco ze Švýcarska. No, tam to bylo se šlápí. Víš, <laughs> on tam taky umí jako trošku. Jo, troši. Mě, já, Víš, o, když mám 110, 150, tak to může stát 30 tisíc ve Švýcarsku. <laughs> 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 jako, neviděl jsem blesk, ale ta kamera tam byla. Hmm, uvidíme, nechci to rozebírat, zkazil by <laughs> mi to celý, celý den. Uh, asi takový téma, který je trošku, nechci říct, uh, teď jsem ztratil to vlákno a chci tu otázku. Říct. Ohledně výzbroje, často hráči jsou něco zafixovaný speciálně. Jak jsi ty na tom? Máš něco opravdu, bez čeho nevylezeš na ten Ano, lá... jsem jako... Je to ten tanec? <laughs> to, to, ne, ale... Ale mám, jsem pověrčivý jako na pár věcí, ale já třeba nesnáším nové věci, novou výstroj. to je hrozný. A, no, A já mám prostě třeba chrániče od juniorky, holeně, a prostě ty nemůžu vůbec, už je mám zpravovaný, mám tam praskliny, ale prostě, i kdyby mi to mělo zlomit holen tak prostě jako normálně to. A to je taková jako klasika, už mi no. přijde, že, že opravdu, nevím jestli to je tím, že ty holeně se dneska nevyrábí tak dobrý, hmm. ale takový ty jofy, že jo, a, hmm. a starý rýboky to mi přijde, že, že hráči s ničím jiným snad nehrajou. Protože mně přijde, že tam oni byli, tak, jak byly méně chráněni ty, ty kusy ty výzbroje, tak mnohem líp seděli na tom těle, že jsi znalok na, na kolem nakonec. Teď dostaneš opravdu jako beranidla, že by si s tím sice mohl spadnout z baráku, ale. Po Já poli, jsem poli, zažil 14. vlastně v Boleslavi Davida Výborného. Jasný, všichni pamatujeme. A ten měl vestu, vestu, kterou jsem v životě neviděl. To bylo prostě, když si člověk veme jak mají golmani takovou tu pod, pod tu vestu, takový to rybano, jak to má no, ah, no. no, no. takovou tu tu, tak to měl. Já říkám, ty, jak si může hrát, ty, ty, dostane ránu. A pak jsem měl spoluhráče Pavla Musila, který si to vzal, že chce tu vestu, že je strašně lehká, že se musí s tím hraje dobře. Dostal ránu a měl, měl rameno v hajzlu a říkal, ty už to nechci, tak mi to Přišel takhle. Přišel přesně tak ne... a <greasy> <EN Rag öl Lore> <uno> říkám, říkal, ty, to nechápu, jak si může hrát, ty, no, takže jako. A o tom vyprávěl i Olda Kopecký, mm. tady, že, že ta Davidová, mm. že ta helma, helma ruka, a ještě, věcí, je vlastně. ještě ta vesta, že to jako mm. kdyby někdo viděl, tak nevěří, mm. že v tom někdo mohl takhle řádit, protože... Teď vlastně vyšlo, že jo, Sidney Crosby, jeho suspek, že jo? Jeho je dobrý, no. To, je to taky je někde jako, od dorostu. To je trošku nechutný, ale jako, to už je jako, jako extrém, no, ale... Ale mně se líbilo, že je on... smutný, že to furt mu od toho dorostu jako by je. <laughs> jo? nic proti Sydneymu, ale Sydney ty tyhle. tyhle věci asi nebudeme úplně hodnotit, ale mi se líbilo, jak on v jednom rozhovoru jako I have to give credit to our equipment manager. Mm. Jo? že bylo, že mu říkal jako dík, protože jako tohle udržovat po spolu to musí být něco. Jako zažil jsem i kluky, co měli třeba rybana, že opravdu už jako ani to nebylo rybano, že z toho bylo jako prostě tílko, že? ale furt to prostě měli. Že? Říkám, to je úplně jedno, to můžeš i na hatej, ne? To... On, ne? je to prostě ryba, který jako musím mít. Tak, To mám okay. od <laughs> <laughs> okay, no. uh, máme tady takovou anketku, Fortuna to 5. Uh, je to anketa, kdyby zítra si, si, měl svůj poslední zápas v kariéře a měl z ho, chtěl z ho asi vyhrát, každý chce vyhrát, ale zároveň chceš si to zahrát s něma klukama, se který mají ti dobře, věříš jim, sranda a teda. Se složíš svoji uh, pětku? Ještě přidám jeden parametr, musel si s těma hráčema někdy nastoupit k nějakým no, utkání. Tak určitě by to byl Pavel musel uh -huh. Důvod? O, tak jsme velcí kamarádi, je to můj nejlepší kamarád, takže známe se dlouho. Takže... Rameno už dobrý. Rameno dobrý, dobrý, dobrý. <laughs> o, sedlo určitě, o, velký kamarádi jsme taky. O, Roman Vil taky znám ho velice dlouho, takže ten. No a ještě kolik, dva mi zbývají. Dva playery. S kterýma jsem si zahrál, jo. I. Tak je. musel je útočník. Jo. Takže už ti zbývají jenom dva beci. Dva beci, jo. A takový jako šikovný útočník na beku by jaké mohl být? Do přesilovky můžeme. Do jo. jo. Budeme věřit Kolmanovi, no. <laughs> Tam u vás se nedivím. <laughs> u vás můžete. Jo, tak asi by to byl, já nevím. Byl by to i klidně i Jarda, s kterým jsem měl možnost být na kempu v, ve Filadelfii. Samozřejmě... V době, kdy byl Jarda ager ve Philadelphia, jste to byl, Byl jsem ve Philadelphia. No, tak to byl ještě v takovém jako power shape. No. A s kým ještě, to je těžký. Poslední. No. Tak. Ty beci, to je to peklo. Ty beci, to je peklo, no. Kdo z beku? Kdo z beku? To bylo, abychom tady nebyli další hodinu, než na to přijdu. Boucháme hodiny. Boucháme hodiny. Jo, jo. <laughs> <laughs> to, je, to je fakt těžko teď říct, jo. Nějaký obeka. Nikdo třeba z Vegas, jo. Ale už, už jdeme ke konci. Možná Vegas. Furtus uh, Furtu nebojte. Možná, možná Z Beku, z Beku se mi líbil ve Vegas, když jsi Vegas, tak Theodor. Uh -huh. Velmi beček, který uměl velké věci. No, už to máš hotový. No. Trenéra. Koho by si dal, koho by, koho by dal ještě na lavičku? No, kdo by vás měl vést? Asi můj táta. To Protože tam vlastně mi pomohl nejvíc v kariéře. Vlastně, že ho trénoval mě a byl i v té době, kdy, když to řeknu, blbě, jsem byl v takový pubertě, kdy jsem si říkal, mám, no, ono to přijde samo, všichni mi můžete vlíct na záda, takže já jsem ten nejlepší a on prostě na mě držel držel bejča, dokázal prostě mě přesvědčit, že jednoduchý to nebude a, a takže asi on. Um, ještě jedním partnerem našeho podcastu je Radegast Index, tak kdyby si měl ty um, říct jednoho hráče, proti kterému fakt se ti nechce nastupovat. Víš, že to vodněj bude bolet, že bude nepříjemný vzadu, že ti nedá ani centimetr ledu. Každý máme takového hráče, proti kterému fakt jako když uh, víš, že ten zápas se blíží, tak si říká, jaj, to se mi nechce. Já si řeknu němu ze Sparty, který mi na Spartě zoml přepáčku, takže... <laughs> takže... Tak <laughs> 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 to je možná on. To je no. osobní. <laughs> takže, to je osobní, no, takže... Jako je plno beku, ale jako... On... On je velký, no. Je velký a jako je plno běku, že jo. Folomouci ten, jak se jmenuje. Škůrek? Tam jsou všichni velký. Škůrek, právě. Tam jsou všichni to. no. to. Uh, tam <laughs> chůzické... V Vítkovicích ten, no, no. My. My. Slovák. Mikuš? Mikuš. Mikuš. Taky nepříjemný beček, takže jako je plno beku prostě. Většinou ty velký ti nevoní. No, jak, tak to je jasný, no. Jako, samozřejmě člověk se dokáže jako uvolnit jako líp Vždyž kolem ní, je ten Mercedes Ačko, ale pak když člověk chce před bránu a jako s mojí postavy to těší, ale ten no. jako... Máš nízko těžiště, no? Chápu, chápu. A zmiňoval jsi ještě Jardu, tak jaký to bylo proti němu nastoupit ve extralize, když mu je 1,50? Jak to, jak to vnímá soupeř? Jako... Jo, má to v ruce furt, no. Je to, je to neskutečný jako vidět v jeho věku, co furt dokáže. A když samozřejmě jako můžu porovnat, když jsem byl vlastně v Americe, a byl tam, tak jako je to neskutečný. Jako tam ten zápas v nakladně, když jsme hráli teď, co s Plekem tam předváděli, tak jako je to no, jiný. No. Pleky skončil na třetím místě kanadského bodování. Celý extra hmm. Což si myslím, že není špatný. To si myslím, že určitě není špatný. A to je ne. velmi kvalitní. <laughs> je, i dobrý, že v, tý, v těch horní pětce jsou jako vždycky borci hmm. okolo čtyřicítky takže taky to, to něčem svědčí. No, jestli, prostě. jestli chceš vyhrát bodování, tak můžeš dlouho hrát. Tam se láme ten chlapa. Tak já, kdybych nebyl, kdybych nebyl nemocný, tak jsem tam Tak, to je jasný. Tam, tam taky. tak ono vyhrát bodování playoff se taky počítá. No to určitě. Já Takže si myslím, že, že kterýkoliv vítězství v jakém budování se počítá. To je pravdě, ono vyhrát bodování v jakýkoliv soutěži. Ano. Je dost těžký. Přesně tak. Zažij jízdu hokejovým světem. Fortuna, sponsor pořadu. Tomáši, za mě teda děkuji, že jsi dorazil. Já moc děkuju je, za pozvání. Byl takový jako namíchaný, byl tam ten, byl tam ten no, nechci to říct špatně. <laughs> derby. Jako to derby, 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 Já <laughs> vždycky řeknu duel, no. <laughs> duel. Bylo tam to derbíčko a teď jsme si dali tu naší klasiku. Držíme palce v playoff. Děkuji moc. Ať se daří, hlavně teda v tvém případě hodně zdraví, protože playoff je občas i o přežití. Přesně tak. A ať jsi zdrav a díky, díky. šťastný odsec. Za, za, mě taky mnoho, mnoho úspěchů ve sportovní části života, ale i v té osobní, ať děti prospívají, ať se máš dobře a třeba brzy na viděnou někde na zimáku. Děkuji moc. A všem posluchačům děkujeme a naslyšenou. Naslyšenou, naslyšenou. na viděnou.